Já vám přeji krásný večer a dneska mám pro vás připraveno téma, které poměrně dost rezonuje mezi lidmi. Je to téma vizualizace, ale pojmeme to dneska trochu jinak. Pojmeme to tak, jak to prostě funguje, jak to mám nějakým způsobem vyzkoušené, řekneme si, proč to mnohým z vás možná nefunguje, i když to zkoušíte pořád dokola. A pokusíme se nějakým způsobem specifikovat kroky a tipy, díky kterým by se vizualizace mohla začít dařit i vám. Takže já vás jenom poprosím, jestli mě dobře slyšíte, abyste mi to napsali do komentáře, anebo abyste zmáčkli srdíčko nebo like, abych věděla, že ten přenos je v pořádku a že můžu začít. Děkuju. Takže ohledně vizualizace bych vám chtěla říct následující. Já, když jsem byla malá holka, tak se mi přání poměrně často plnila, protože jsem měla vedle sebe dědu a děda, byť tady vládla prostě doba totalismu, byl v myšlení a vůbec ve vizualizačních technikách a v jiných podpůrných věcech, které se týkají prostě našeho sebeřízení a motivace na tu dobu extrémně napřed. To znamená, že nějakým způsobem mě ovlivňoval a vedl. Já jsem si to v 7, v 8 letech ještě tolik vědomě neuvědomovala. A dá se říct, že vždycky, když jsem něco chtěla, tak jsem od něj tak nějak nenásilnou cestou dostala návod, jak to mám udělat, aby to vyšlo. A děda vždycky říkal, ať nevytvářím tlak, protože tlak vytvoří protitlak a ten protitlak může být prostě jako velká vlna, která vás na té cestě smete. Jinak já moc zdravím Stáňu, zdravím Pavlu a zdravím vás ostatní, kteří mi píšete do komentářů a děkuju za tu zpětnou vazbu, protože občas ta technika nespolupracuje, tak bych byla ráda, kdyby se to dneska nějakým způsobem povedlo. Potom, když vlastně jsem dospívala a začala se mít přání taková jakoby zásadnější, například udělat maturitní zkoušku, tak už jsem zkoušela vědomně určité techniky a metody používat. Ale v tu dobu už tady děda nebyl, já jsem toho spoustu zapomněla. Dá se říct, že jsem se od této cesty tak trochu odklonila a vlastně jsem nevěděla, jak s tím zacházet, aby to mělo výsledek, aby to nějakým způsobem fungovalo, abych prostě nemlátila prázdnou slámu, jak se tak slangově říká. A někdy v tuto dobu jsem se setkala s termínem sebenaplňující proroctví. A to je vlastně věc, kdy očekávání budoucích událostí vede k chování, díky kterému se tyto události stanou. Je to taky Rosenthalův efekt, dneska se tomu tak říká, podle vlastně člověka, který to takto pojmenoval. Ale dá se říct, že to je velmi mocná věc, protože ve chvíli, kdy si uvědomíme, že opravdu sebenaplňující proroctví funguje, tak si zároveň druhotně hned uvědomíme to, že ve chvíli, kdy dopustíme, aby my jsme o něčem měli pochybnosti, aby jsme nechali zvítězit v nás nějaký strach, nejistotu, úzkost, abychom se něčeho obávali, abychom si představovali něco špatného, tak ten efekt bude jako bumerang, protože ta věc se potom velmi často stane. Tady musím zmínit, že to bývá, co se týče úrazů, autonehod, nemocí, neudělané zkoušky a tak podobně, jo? Protože spousta lidí si představuje, jak se jim něco nepovede. Oni to nedělají vědomě, oni vlastně vůbec nechápou anebo si neuvědomují, že vizualizují úplně obráceně, ale dělají to a ta energie té jejich obavy je natolik silná, že přemůže někdy i ty jiné dodatečné principy, které k vizualizaci patří.
Velmi často to znají sportovci, jevištní umělci a podobní lidé, kteří si většinou právě potom najímají sportovní anebo jiné kouče, který jim pomáhají s tou myslí pracovat a to prospěšným způsobem. A to vlastně tak, aby tito lidé dokázali tento efekt otočit a aby se dokázali zbavit toho bumerangu a aby vlastně dokázali tvořit to, co chtějí a vytěsnili z mozku to, co nechtějí. A to je velmi složitý proces, pokud to takto na první pohled nebo na první poslech vlastně člověk slyší a vnímá, ale jde se poměrně jednoduchou cestou k tomuto výsledku dobrat, pokud máme nějaké sebeuvědomění, pokud dokážeme pracovat s naším podvědomím a pokud pochopíme, že opravdu to, co se děje v našich životech, záleží pouze a jenom na nás. Jo, to znamená, pokud teď jste ve stádiu, že už jste si uvědomili, že role oběti nesvědčí nikomu, že vnější podmínky neurčují váš niterný ani váš osobní život a že vlastně vy jste opravdu zodpovědní za všechno, co v něm máte, tak jste na startovní čáře, kde vám vizualizace může neskutečným způsobem pomoct, abyste se tryskem odebrali tam, kde ve svém životě být chcete. První věc je, co se týče vizualizace, co považuji za velmi důležité, je, že lidé často vynechávají důležité indicie z celého toho procesu. Možná jste taky viděli dokument Tajemství před lety, bestseller a hit. A jeho autorka nesčetněkrát vlastně v rozhovorech vyzdvihovala jak vizualizaci, tak praktikování zákonu rezonance v praxi. Ale jak si zapomněla zmínit, že jsou určité přísady, které do toho fungujícího lektvaru zapomněla přidat. Nebo nezapomněla, možná to udělala záměrně, protože ve chvíli, kdyby lidem sdělila celou pravdu, tak si myslím, že by to zase až takový bestseller být nemusel. Takže jako úvod na cestu osobního rozvoje určitě ano, je tam obrovský motivační aspekt v tom dokumentu, ale ve chvíli, kdy člověk začne následovat ty jednotlivosti a zjistí, že mu to tak až úplně nefunguje, tak se posléze dostaví efekt úplně opačný. To znamená, že člověk většinou skončí uprostřed cesty, přesvědčen o tom, že to nefunguje a ztratí úplně motivaci pokračovat po této cestě dál. A já znám opravdu hodně lidí, kteří si to vyzkoušeli a kteří potom zklamaně od toho upouštěli a vlastně se vrátili do takového toho jejich logického světa a říkali si, že tyto věci prostě nefungují, že to je sci-fi a podobně. Takže říkám jako první nástřel, určitě je to fajn, ale pokud chcete se na té vaší cestě nějakým způsobem prospěšně posunout dopředu, tak je třeba pochopit a správně uchopit celý tento proces a nebrat si z něj jenom kousky nebo jenom části, anebo jenom to, co se nám líbí. První věc je, že si musíme uvědomit, že naše podvědomí nebo naše intuice, chcete-li, nebo vnitřní já, každý tomu říkáme trošku jinak, ale vlastně je to pořád to samé, takže já budu používat slovo intuice, protože mi přijde, že nezní až tak úplně mysticky a zároveň všichni víme, o co jde, ovlivňuje celé naše tělo, celé naše bytí. To znamená, hodně lidí si myslí, že naše fyzická složka je vlastně naše tělo a naše logika, mozek s tímto tělem nějakým způsobem pracuje. Je tady ale ještě intuice, která je tady dávno předtím a která jakoby vysílá signály, jež ten mozek musí zaregistrovat a měl by na ně reagovat. On to ale nedělá, protože za ty roky, co jsme si tam nastřádali různá neprospěšná přesvědčení a vzorce, jsou tam tak zažité
a jsou tam tak zakořeněné, že oni se snaží vlastně tu naši intuici utlouct. Velmi dobrý příklad pro toto je, že někdy v noci třeba se probudíte a dostanete skvělý nápad. Mně se třeba stává, že se probudím, jdu se napít a najednou mám nápad. A přijde mi skvělý. A ráno se probudím a přijde mi pořád skvělý, ale třeba už trochu méně. A když nezačnu vizualizovat nebo dělat to, co se vás budu snažit v tomto videu naučit, tak v průběhu dne to moje nadšení a takové to přesvědčení, že se mi prostě zadařilo vymyslet něco úžasného, slábne a pod tíhou těch logických argumentů vlastně se zmenšuje, až se někdy rozplyne úplně. Já k tomuto říkám, že byste nikdy neměli upouštět od svých snů a vizí. To znamená, pokud se vám stane, že třeba při sportu nebo v noci, když se probudíte, nebo prostě vám přijde nějaká náhodná myšlenka, ona není náhodná, ale můžeme ji tak v tu chvíli vnímat, tak je dobré opravdu si ji poznamenat a pokud vnímáte, že to je intuitivně to, co byste měli, mohli nebo chtěli prostě udělat, tak byste zatím měli jít, protože to oslabení této energie pouze je jenom o tom, že váš mozek začne vyvíjet kroky, aby vlastně toto vyzmizíkoval, jo? Protože pro něj každý krůček z vaší komfortní a obvyklé zóny je natolik nekomfortní, že o to nemá zájem. Takže on se vám tam bude snažit vždycky naimplantovat něco, na co jste zvyklí, co se vám líbí, co uděláte rychleji a tak podobně. Takže pozor na to. A tady k tomu se vlastně váže to, že když budete vždycky po té intuitivní vsuvce měníte názory, když se přitom přistihnete, že třeba častokrát jakoby máte do něčeho hroznou chuť, nebo někoho slyšíte, nebo si něco přečtete a najednou jako vnímáte zevnitř, to je ono, to chci dělat. A vlastně, než se k tomu odhodláte, nebo než začnete tuto myšlenku vůbec nějak rozvíjet, tak ty pocity opravdu utlučete argumenty, proč byste to teď zrovna dělat neměli. A buď to úplně zahlušíte, nebo to alespoň oddalujete. Jo? To znamená, že to jsou pak takové té sny, co vlastně tlačíme v káře před náma a nikdy se nenaplní. Takže na toto pozor, na ten automatický program toho mozku, který se vám bude snažit vždycky tu vaši intuici nějakým způsobem prostě umlčet. Je to jeho práce, chce zůstat v jeho pohodlíčku a v jeho komfortní zóně. Jenže lidi, co rostou, lidé, kteří se posouvají a lidé, kteří si plní sny, v této zóně nesetrvávají. Nebo alespoň v ní nesetrvávají vůbec dlouho. A ve chvíli, kdy si takový člověk, který má moc nad svým životem a tvoří to, co chce, uvědomí, že už nějak jakoby dlouho nemusel vynaložit žádné úsilí, pro které je prostě jakoby nutnost dělat věci, které se mu nechce dělat, věci, které mu jakoby zpočátku nejdou, vadí věci, které prostě, při kterých se může i vztekat a tak podobně, tak si ten stav většinou ten člověk nějakým způsobem hledá a nasimuluje, protože mu dojde, že stagnuje. A v období, kdy stagnujete a kdy si vlastně říkáte, že relativně jste zvyklí na ten stav, který teď je a nebudete ho ani až tak moc jako měnit, tak se stane to, že nemůžete ani tvořit. Prostě jste v bublině, tam bydlíte a děláte pořád dokola to samé, jo? Jako křečci prostě v tom kolotoči. A opravdu je velmi těžké se potom tady z toho vymanit. Takže pokud se chcete nějakým způsobem změnit nebo chcete změnit to, co žijete, tak je třeba si uvědomit, jestli náhodou teďko není čas prasknout nějakou tu vaší bublinu, protože velmi často to je opravdu o tom, že ten člověk ve chvíli, kdy jako pochopí anebo mu dojde, že by měl z té bubliny ten krok udělat,
tak se mu nechce a ten mozek mu tam začne dávat, co by ještě chtěl, že je vlastně spokojený, že jsou lidé, kteří jsou na tom hůř, že teď na to není čas, protože nezbývají peníze navíc, že teď na to není čas, protože děti jsou malé, teď na to není čas, protože, jo, takových jako věcí si se můžeme dosadit desítky nebo stovky. Každopádně zkuste si vybavit jeden jediný okamžik, kdy jste měli nějaký jako super nápad nebo vizi a váš mozek řekl, jo, to je super, co potřebuješ udělat, jasně, budeš stávat ve 3 ráno, perfektní, jasně, začneme běhat, bude to bolet, budeš se potit, bude mi to nepříjemný, budu kvůli tomu spěchat z práce, no to je perfektní. Nikdy se vám nic takového nestane. Takže v první řadě je to ještě na začátku, než vůbec vizualizací začneme, o uvědomění si toho, že je třeba plně přijmout to, že všechny ty sny a přání, které si chcete naplnit, se skrývají mimo tuto bublinu. To znamená, musíte z ní ven za každou cenu. Jak to udělat? Já si pamatuji na jednu spolužačku, vlastně už z vyšší školy, kam jsem šla po gymplu, kdy ona teda neskutečným způsobem byla vlastně, jak bych to řekla, reálným příkladem sebenaplňujících negativních proroctví. Ta opravdu, co si představila, to tak bylo. To znamená, když mluvila o tom, jak neudělá zkoušky v autoškole, tak je neudělala. Když mluvila o tom, jak se s ní rozejde její přítel, tak se s ní rozešel. Když mluvila o tom, že propadne u první vlastně zkoušky, no tak propadla. A takhle se to s ní táhlo docela dlouho a jakoby až se dostala do stádia, kdy si prostě jako zvědomila, že ona prostě má smůlu, že má takový osud a že s tím nemůže ani pohnout. A vůbec nebyla schopná jakoby si připustit, že všechno tohle si vytváří ona sama. Teďkon si řekneme takovou první zásadní věc, která je velmi důležitá, co se týče vizualizačních technik a která právě je i vidět na tomto příkladu, protože první taková věc je soustředění. Jo? Pamatujte si, že co my jako intuice, teď nemyslím my jako mozek nebo my jako tělo, určíme jako nutné, jako výsadní a jako hlavní, tak to naše tělo, včetně mozku, řeší. To znamená, pokud my přilneme k jakékoliv představě, že se něco stane a bude to negativní, tak naše tělo udělá maximum pro to, aby se toto vyplnilo. Jak je to možné? No například, pokud vás čeká ta zkouška v autoškole, a vy budete opravdu plně koncentrovaní na tu možnost, že tu zkoušku neuděláte, tak vás pohltí strach. Začnete cítit úzkost. Vaše soustředěnost a koncentrace zmizí, ty se rozplynou a je pak na snadě, že první, co se stane, tak přehlídnete třeba stopku, jo, nebo značku, dej přednost v jízdě, to je prostě jedno. Ale vaše tělo vlastně začne posílat díky mozku do toho oběhu takové hormony, které s vámi začnou dělat věci, které vlastně naplní to vaše proroctví, které jste si vy vytvořili jakoby ve vlastní hlavě. Takže první věc, která je velmi důležitá, je naučit se soustředit se na to, co opravdu chcete. Jo? Nedávat koncentraci a pozornost tomu, co nechcete. To děláme velmi často. Je to velmi častá chyba, takže lidi vizualizují stylem, že sice si 5 minut před spaním představují, že chodí po pláži u moře s partnerem, ale potom celý den si různě v každodenních malých situacích představují, co se jim nepovede. Jo? To znamená, když jim zazvoní telefon, tak první, co je tak, že si řeknou, že to bude nepříjemný hovor. Když jdou do práce, tak si říkají, že ten den bude stát za prd. Když jdou přes přechod a vidí třeba 5 auta, tak si řeknou, ježiš, snad mě nějaký auto neporazí.
A v tom to jedou celý den a myslí si, že potom prostě vizualizací, která bude trvat třeba 5 minut, toto zvrátí, ale to je nemožný. První hlavní bod je, že musíte se naučit, nebo měli byste, pokud o to máte zájem, přeprogramovat váš mozek k prospěšným myšlenkám. To je zásadní. Tato část vlastně předchází ještě té metodice, té vizualizace, ale bez ní to nejde. Takže pokud člověk opravdu žije v tom, že bude plný negativních přesvědčení, negativních myšlenek, bude se v tom emočně utápět a potom si spustí nějaký 5-minutový program a všecko bude v pořádku, tak nebude. Takže jestli válčíte s tím, že máte v hlavě spoustu negativních myšlenek a pokud vnímáte, že opravdu celý den se vám do té hlavy vrací, tak vyzkoušejte v první řadě stop techniky na negativní myšlenky. U mě najdete žlutého slona a autobus a teď budou 3 nové další, o tom se včas dozvíte tady ve skupině. To jsou techniky, které zabírají, ne každá zabírá na každého, takže je opravdu dobrý, abyste si je vyzkoušeli, protože každý jsme orientovaný trochu jinak a každá ta technika je taky určená pro jiné spektrum lidí. Myslím tím jako spektrum, jestli jste prostě víc orientováni zrakově nebo zvukově, nebo jestli radši jako autosugestí, to znamená, že radši vnímáte podprahově. Každý ten člověk je malinko jiný a každá ta technika cílí na něco jiného. Další věc. Tady jenom se musím pousmát nad komentářem, který teď tady přistál. Já u maturity nechtěla z češtiny číslo 13, Karel Čapek. A co myslíte, byla tam? To je přesně ta ukázka. To je přesně ta ukázka toho, o čem jsem teď tady mluvila. Že ve chvíli, kdy opravdu věříte, že tohle se může stát, a ve chvíli, kdy váš mozek se soustředí na to, že to nechcete, on ale nerozlišuje, jestli to chcete nebo nechcete. On jenom vnímá tu koncentraci na tuto otázku. Tak je na snadě, že si ji vytáhnete. Opravdu to funguje, ale fungovalo by to stejně i opačně. Akorát je pro nás už mnohem těžší tuto sílu a tuto pozornost dát té otázce, kterou chceme. Ale jinak to funguje na oba póly stejně. Akorát tím, jak my jsme víc nastaveni negativně, protože se to s námi prostě od dětství táhne, tak dokud se nenaučíme s tou myslí jakoby pracovat efektivně, tak se nám to nedaří, protože samozřejmě ten negativní program v tom mozku vítězí na plné čáře a my pak jsme z toho akorát jako frustrováni, že to nefunguje. Takže funguje, ale první krok je opravdu zastavit ty negativní myšlenky. Jsou na to ty stop techniky, o kterých jsem už mluvila, anebo samozřejmě můžete zkusit meditaci, pokud jste v ní zběhlí, funguje to velmi dobře. Zase, pokud s meditací začínáte, anebo máte pocit, že vám to až tak úplně nejde, opět z toho může vyplynout frustrace. Takže já bych doporučovala vždycky jít krok za krokem a mimochodem i proto tady ve skupině vám ty věci budu předkládat jak pro pokročilý, tak i pro začátečníky, protože opravdu nelze jakoby skočit do procesu v polovině a myslet si, že to hned půjde. Jo? Jako když jsme se učili na kole, nebo na lyžích, nebo bruslit, komu to šlo hned? Nikomu. Druhá věc, která je velmi důležitá, je, že vizualizace je obrovská změna. Není to o tom, že se změní jakoby ten výsledek, kterého dosáhneme. Je to hlavně o tom, že se změníme my, že se změní to naše nastavení. Protože to, na co myslíme, to nás podněcuje k určitým skutkům, k určitým činům. A z těch činů potom jsou výsledky, z nichž pro nás niterně plynou určité pocity. A toto je perfektní třeba u vizualizovaných tréninků. Já jsem trénovala lidi svého času jako outdoorový trenér a zkoušela jsem to i na sobě, protože mozek neumí odlišit skutečnost a naše představy.
To znamená, i když se dělaly vědecké výzkumy a jeden sportovec prostě třikrát týdně trénoval a druhý sportovec třikrát týdně trénoval tak, že si představoval v hlavě pomocí různých technik, že trénuje, a třetí sportovec nedělal vůbec nic, tak jak myslíte, že to dopadlo? První dva byly na úplně stejné úrovni a ten třetí samozřejmě byl horší, ten nedělal nic. Ale chtěla jsem k tomu říct, že když už jsem opravdu neměla sílu, jako úplně reálně jsem to zkoušela v mém prvním těhotenství, kdy já jsem běhala po celou tu dobu a potom v tom třetím trimestru jsem občas jako měla problém, že jo, s energií a už to prostě tak nešlo, tak já jsem si řekla, že budu jednou trénovat normálně a jednou budu trénovat přes vizualizační trénink. Takže jsem si prostě vždycky lehla a dovedla jsem se dostat opravdu emočně a pocitově do stavu, a když jsem si odběhla celý ten trénink. Ze vším všudy, s přípravou, s protažením. Prostě jsem si to odtrénovala doma na gauči. A byť to zní jako sci-fi, tak ta moje kondice vlastně šla prudce nahoru. A dokud jsem to udržela, tak to bylo hrozně zajímavé, jo? Protože vlastně já jsem se opravdu držela ve stejné kondici úplně s minimálním fyzickým úsilím. A někdy v tuto dobu jsem zjistila, že to je opravdu velmi mocný nástroj. A stojí za to se s ním prostě seznámit a pokusit se to nevzdat. Jo, jít si za tím a tu vizualizaci se praktikovat, naučit. Chtěla bych ještě říct, že u té vizualizace nejde ani tak o to, co je výsledkem nebo kam chcete dojít, ale jde o to, že vy komplexně přetransformujete sebe sama. To znamená svoje podvědomí, změníte a přepíšete vzorce v mozku, které tam byly prostě roky a roky a roky. Někdy je to velmi těžké, protože pokud člověk třeba prožívá úzkosti, pokud prožívá depresivní stavy, pokud prožívá prostě nějaké panické věci nebo je v posttraumatickém schématu, tak je velmi těžké jakoby si sednout a říci, že to lze podvědomím ovlivnit. Ono to lze. Každý z nás, každá bytost má tu moc. Někdy se to zdá hrozně složité, protože to člověk zpočátku musí dělat opravdu hodněkrát a musí to dělat velmi často, ale je třeba si uvědomit, že ten negativní program jsme do našeho mozku nahrávali taky hodněkrát. Hodně často, hodně měsíců nebo hodně roků. Jenom přeruším, přišel dotaz od Klaudie, co mám dělat, když věřím všemu, o čem se tady bavíme. Již 20 let mi to funguje, ale nyní nemám sílu na to z bubliny vyjít. Nejde to. Klaudie, určitě si myslím, že nevím teda, o jakou bublinu se jedná. Můžete mi když tak potom napsat do komentářů, abych se vyjádřila víc konkrétněji. Ale můžete určitě, když už ne z té bubliny rovnou vyjít, nějakým způsobem začít zeslabovat její stěny. A nebo s ní můžete vycházet na chvilku. Nemusíte jakoby všechno zmuchlat a hodit za hlavu a můžete se snažit postupným přeprogramováním té vaší mysli si ulevit od těch stavů, které jsou pro vás teď neprospěšný. Takže pokud chcete, napište mi ještě do komentářů a já se vám potom k tomu vyjádřím podrobně. A jinak děkuju, že posloucháte. Chtěla jsem říct další věc, že ve chvíli, kdy se do vizualizace pustíte, tak je důležité, abyste teda pochopili, že komplexně přerodíte a přetransformujete sami sebe. To je strašně důležitý. Hodně lidí se upne na to přání nebo na ten výsledek a vlastně jim úplně utíká to hlavní, že vůbec celým tímto procesem mění všecko, co bylo do té doby. A myslím, mění všecko, co se nám prostě honí v hlavě, co se nám nějakým způsobem v té hlavě urodilo, co tam je zakořeněné, s čím tady žijeme.
jo, leta letoucí. A to je ten proces, o který hlavně jde, protože ve chvíli, kdy se tohle stane, a ve chvíli, kdy vy ty schémata dokážete prostě zpřetrhat a jako pucle je stavět jinak podle jiného obrázku, tak máte vyhráno. A potom už vizualizace, ten proces konečný jako takový, pro vás bude de facto snadný. Jo, to už jsou potom ty jednotlivé kroky, které vám v tomto videu řeknu. Ale opravdu důležité jsou i ty kroky před tím, o kterých nikdo až tolik už nemluví, protože jsou nepopulární. Pokud někomu řeknete, že se bude muset soustředit a plně se koncentrovat na pozitivní myšlenky, a pokud někomu řeknete, že bude transformovat celou svoji osobnost a že to není jenom o tom, že luskne prsty a splní se mu jakékoliv přání, tak ty lidi, kteří to nemyslí vážně, tak prostě tu pozornost ztratí, anebo se na to vykašlou a pak za rok třeba jim dojde, že to chtějí. Ale je to méně populární cesta, než když k někomu řeknu, že stačí si něco přát, někam to vyslat a čekat. Jo, to samozřejmě zní mnohem lépe, ale já neznám jedinou věc, která by za to opravdu stála, ke které vede jednoduchá cesta. Prostě neznám. Pokud vy znáte, napište mi do komentářů, budu moc ráda, ale já takovou věc neznám. Všechny ty věci, z kterých jakoby máme tu obrovskou radost, to zadoustit učinění, všechny ty věci, které prostě nám dávají tu energii a sílu a mění naše životy, vždycky stojí nějaké úsilí. A v tomto případě je to o tom přijmout, že se změním. Takže teď jsme zase o kus dál a pokud jsme jakoby si vysvětlili a řekli si, o čem to je, tak si můžeme říct takové ty hlavní kroky a můžu vám říct i moje dva tipy, které mám poměrně osvědčené a ve chvíli, kdy dokážete stop technikami zastavit ty negace a vrhnout se do toho, tak fungují velmi rychle. Ta první věc je, že byste si měli udělat před vizualizací takovou předpřípravu. To znamená, můžete si vzít papír a tušku a napsat si svoje přání nebo to, po čem vlastně toužíte. To znamená, klidně si napište to, co chcete. Například najít lepší práci, najít vysněného partnera, uzdravit se. Je to na vás, jo, prostě to vaše přání, za kterým teď jdete. Druhá věc je, že byste si měli nejprve tak nějak matně představit, jak by měl vypadat výsledek. Můžete si to také napsat. To znamená třeba pár vět o té vysněné práci snů nebo o tom partnerovi. Třetí věc je, že by bylo dobré, abyste dokázali identifikovat všechny vnitřní strachy a překážky. To znamená, ve třetím bodu je dobré si poznamenat, z čeho v kontextu toho, co chcete, máte největší strach. Co tam vnímáte, že bude nejtěžší? Z čeho máte strach? Co budete muset udělat? Překážky? Vaše vnitřní nejistota, emoce, všecko si napište do toho třetího bodu. A pak je čtvrtý bod, a to je takový váš plán hrůz. A tam byste si měli jako umět definovat na ten papír, co se stane, když se něco jako stane špatně. Jo? To znamená, že třeba když mi nevyjde tohle, to znamená, jestli se stane tohle, tak já zareaguju takto. A je dobrý si tam klidně napsat, a to ještě vůbec vizualizace není, jo, to je ta předpříprava. Je dobré si opravdu na ten papír napsat ten scénář, to, co vás prostě nejvíc děsí, nebo z čeho máte obavy, a napsat si, jak byste zareagovali tak, aby to ve vašich očích bez těch emocí a v klidu mělo nějakou úroveň, abyste se prostě cítili relativně emočně dobře. Takže by to mohlo být něco jako mám hrozný strach běhat, protože budu mít, já nevím, nohy plné puchýřů, protože nebudu moc dýchat, protože se mi budou lidé smát. No a do toho plánu třeba, takže jestli budu mít puchýře, tak je ošetřím tak a tak a druhý den místo běhu budu dělat jen chůzi. Jestli se mi bude někdo smát, tak si nasadím sluchátka a poběžím dál.
A měli byste vlastně si tam dát dohromady takovou skupinu všeho toho, co vám teď ten mozek láduje. Když si řeknete váš cíl, všechno to negativní. A měli byste si k tomu ty větičky napsat, prožít si to a představit si úplně ale normálně, že se to může stát a vědět, jak zareagujete. To znamená, na každý ten hororový scénář, na tu otázku, byste tam měli mít vaši konkrétní odpověď. A pokud si tohleto sesumírujete, tak je dobrý si to dvakrát, třikrát přečíst, nechat si to v hlavě jeden den odležet, druhý den si to přečíst ještě jednou a pokud nemáte potřebu tam něco doplnit a tak dále, tak to nechat být a pak už lze přistoupit k vizualizačnímu procesu. Jinak, co se týče vizualizace jako takové, tak já doporučuji dvě techniky. Ta první se mi velmi osvědčila, je to taková specifická metoda, říkám jí vizualizační okna, kdy vlastně vy si z toho, co si přejete, vytvoříte zhruba minutový až dvouminutový film, který napojíte na hudbu, která se vám líbí. Jo? Takže ideální je si vybrat písničku, kterou máte opravdu rádi a říct si, co chcete a prostě si představit, že už to máte, to je velmi důležité, a v hlavě si z toho vyrobit film. To znamená, třeba v tom filmu jdete, držíte se s partnerem za ruku, on má bílé tričko, klidně si představujte i detaily, udělejte z toho prostě film, jako kdybyste napsali scénář k filmu. A tento film se naučíte si nechat odvíjet v hlavě. A ve chvíli, kdy ten film budete mít hotový, klidně si k němu napište scénář na papír a ve chvíli, kdy ten film jakoby dovedete spustit, tak vždycky s tou samou hudbou, ideálně prostě před usnutím a po probuzení si zapnete tu písničku, třeba do sluchátek a klidně dvakrát, třikrát, než ta písnička skončí, ten film vám jede v hlavě. Jo? A bylo by dobrý, kdybyste alespoň pro začátek netříštili tu pozornost a ten film si opravdu sestavili na jednu věc. To znamená, vyberte si to, co je pro vás důležitý, anebo naopak. Pokud si ještě tolik nevěříte, tak si vyberte úplnou malichernost, abyste si vyzkoušeli, že to funguje. Takže si třeba sestavte film, jak jedete do práce a na každém semaforu bude vždycky zelená a vy přijíždíte a akorát tam prostě z oranžové spadne zelená. Nebo si představujte, jak vám, kolegyně vaří kávu. Jo? Můžete to zkusit s úplnou blbostí, abyste necítili prostě tlak na výsledek a uvidíte, jak velmi rychle se to stane skutečností, pokud vy dokážete ten film prožít, jakože už se děje. Jo? Takže ve chvíli, kdy máte hotový scénář k filmu a vybranou hudbu, tak si prostě zapnete tu hudbu, pustíte si v hlavě ten film a pozor, na ten film se nedíváte jako divák, to je velmi důležitý, ale v tom filmu hrajete hlavní roli. Takže musíte se vidět z toho pohledu, že vy jdete s někým za ruku, že vás někdo v práci povýšil, že vy dostáváte od někoho dárek, který jste si přáli. Nekoukáte na to jako zvenku, ale vždycky v tom filmu hrajete hlavní roli. Jo? A přesně tak to i vidíte. To znamená, když k vám někdo jde, tak na něj koukáte, že se k vám blíží. Nevidíte dva lidi, z nich jeden jde k druhému, ale vnímáte sebe a ten člověk jde směrem k vám. Ve chvíli, kdy si toto dovedete představit a dovedete prostě v tom filmu pobít aspoň těch 5 minut, to i jako na začátek je poměrně někdy obtížný úkol, tak jste skoro na konci, ale pak přichází taky velmi důležitá věc, kdy vy musíte v tom filmu prožít opravdovou emoci. A ta emoce nemůže být o tom, že tam uvidíte jako vás dálky, že se zasmějete, ale ta emoce musí být opravdu ve vás. Takže vy v tom filmu vidíte sebe, vnímáte sebe, jste tam, třeba jak se s někým smějete. A vy byste klidně se mohli i smát, anebo se alespoň cítit tak dobře, jako že se s někým smějete.
Nebo pokud vás povýší v práci, tak vidíte, jak vám to někdo říká a cítíte takový to chvění, tu radost. Jo? Musíte se dostat tady do toho stavu a ve chvíli, kdy v tom stavu budete a bude to nejhezčí, tak tu vizualizaci můžete klidně ukončit a pozorujte dvě věci. Co to bude dělat s vaší emocí a s vaším tělem? Jak se budete cítit? Protože ve chvíli, kdy vy vystoupíte z toho filmu, tak opravdu jakoby ta vaše energie je tím úplně, jak bych to řekla, je to jako pohon, ten film, pro tu vaši energii. A přesně tohle vy vyzařujete. Takže já vždycky doporučuji z toho filmu v tomto bodě jakoby odejít a začít tuto energii žít ve vlastním životě. A to znamená, že byste měli začít prostě dělat věci, které nějakým způsobem alespoň trošku podpoří to, co chcete. Takže pokud jste teď tady v tom energetickém poli a pokud cítíte takovýto flow, tak je dobrý, abyste šli zatím. Jo? To znamená, jdete někam s dobrou náladou, myslím teda po raní, jo, teď vizualizaci. Samozřejmě vám řeknu i přínos té večerní, ale teď mluvím o té raní. A je dobrý, aby třeba pokud hledáte partnera, jste se vydali mezi lidi, klidně jděte prostě do obchodního centra, někam na úřad, někam, kde je možnost někoho potkat. Ne s tím, že ho potkáte, ale musíte jít v tom energetickém flow a udělat nějaký krok, alespoň malý krok, který směřuje k tomu, co si přejete. Pokud přejete auto, jděte se podívat do autosalonu. Pokud si přejete, nevím, udělat maturitu, tak si jděte přečíst jednu kapitolu. Ale opravdu v té energii po té vizualizaci udělejte jeden ten krok ven z komfortní zóny a udělejte, prosím vás, něco jinak, než obvykle děláte. Stačí jeden krok. A uvidíte, pokud toto budete opakovat, co to s vámi za 14 dní udělá a co to udělá s vaším životem. Vím, že není těžký, teda není lehký to vydržet, protože prostě ten náš návyk, který máme, ten náš životní stereotyp, ten vás prostě často semele. Teď do toho vstupují samozřejmě jiní lidé, ty se snaží vás jakoby tahat z toho ven, ale Vždy, když si řeknete, že se prostě budete koncentrovat na to, co chcete, ve chvíli, kdy prostě na vás útočí tady ty věci, tak vám to pomůže jít zase dál a klidně se můžete znova sepnout do té vizualizace. Můžete to dělat 5x denně těch 5 minut. Můžete mít v telefonu písničku a kdekoliv, i třeba na WC v práci, a to dělá hodně lidí, si ji prostě zapnout a zkusit se do toho stavu dostat. Čím častěji v tom stavu, byť 2-3 minuty budete, tím rychleji se váš život začne měnit skrze to, že se začnete transformovat vy sami. Ještě bych chtěla říct dvě věci. Ta první věc je ta večerní vizualizace. Ta má obrovskou sílu v tom, že když se dostanete do těch emocí, o kterých jsem teď mluvila, tak je strašně dobré, když potom vlastně usnete. A ono to funguje tak, že tyto dobré vazby se vlastně spojují a zůstávají v tom podvědomí a fungují celou noc, protože přes den tu nadvládu má to rácio, ten mozek, ty naše vzorce. Ale když usneme, tak tuto vládu přebírá to podvědomí, ta intuice. A pokud vy tam dopředu něco takového zasadíte, tak to tam celou noc klíčí a má to obrovský potenciál, že když to ráno vlastně znova nastartujete a zalijete, když to řeknu lidově, tak to potom udržíte celý den. Akorát, že právě proto, že ve dne už tam jsou ty vnější vlivy, proti kterým se mnozí prostě neumí ještě bránit, tak je dobré to zopakovat, jo? Udělat to 2x, 3x, prostě jít do toho naplno. V noci to nepotřebujete opakovat, protože opravdu ta nadvláda toho vnitřního já je obrovská. Ale ráno to tou vizualizací zrestartujete a ve chvíli, kdy vlastně cítíte takovýto down přes den, kdy někdo je na vás nepříjemný, nevrlej a už to zase jede, tak to stopnete tady tou 5minutovou seancí u té vaší vizualizace. A když si zkusíte
tento proces dělat fakt ty 2-3 týdny a budete se na něj koncentrovat, tak uvidíte, jak se vaše životy začnou měnit. Takže to jsou věci, které jsem vám k tomu chtěla říct. Některé jsou populární, některé méně, ale neumím předávat věci, které jsou populární, když vím, že prostě by vám nefungovaly. Takže pevně věřím, že i přesto to zkusíte. A teďko přemýšlím o tom, jak vás trošku jakoby popostrčit k tomu startu, a napadla mě jedna věc. Takže pokud to opravdu začnete zkoušet a pokud teda napíšete nějaký komentář k tomuto videu, že do toho jdete nebo že to vyzkoušíte, tak když mi po týdnu napíšete znova pod toto video, že jste na té cestě, napíšete o těch pocitech, jaké máte, kdy vám to jde a kdy vám to nejde, tak už budete zařazeni v takové soutěži, kterou jsem si právě teď vymyslela. A já každý měsíc vyberu jednoho z vás ze všech těch komentářů, kterému umožním zdarma vstup do jakéhokoliv mého online programu, který si vyberete. Takže pevně věřím, že vás to třeba namotivuje k tomu, abyste začali, abyste to vyzkoušeli a abyste tomu dali šanci, i když třeba teď právě máte pocit, že vám je hrozně a všechno vám padá na hlavu. Vždycky si vzpomeňte na to, že v takovém stavu byl skoro každý. Já opravdu už se nerada jakoby do té roli oběti vracím, ale to říkám pro ty, kteří teď prostě se cítíte fakt špatně. A koukáte třeba na toto video a pořád ta skepce ve vás tak trochu přetrvává a říkáte si jako, to nezvládnu, nebo to nedám, nebo to nemůže úplně fungovat, nebo někdo má prostě ve hvězdách napsáno něco jiného. Víte, já jsem měla velmi složitý rok 2016. V roce 2016 jsem se rozešla s otcem mého syna a zároveň jsem během 6 týdnů pohřbila 3 lidi z mého nejbližšího okolí. Napřed zemřela maminka, potom moje kamarádka a potom babička. Všechny tyto 3 osoby byly velmi, velmi hodně prostě v mém životě zakomponovány a bylo to, jako když vám někdo během pár týdnů vezme úplně všechno. Jo? To znamená, ztroskotal vám vztah, do toho jsem měla teda před porodem, jo? Za pár týdnů jsem měla rodit, a do toho se potom začaly dít tyhle věci. A bylo to opravdu strašně, strašně náročný. A bylo to období, na které nerada vzpomínám. A teď to možná bude znít zvláštně. Ne proto, co se všechno stalo. Protože dneska už vím, že je nutné tyto věci přijmout a vzít si z nich to, co vás posílí. Ale proto, že jsem po mnoha a mnoha letech, opravdu na půl roku až po krk, zabředla do role oběti. A tam jsem setrvávala, tam jsem brečela, tam mi nebylo dobře, tam jsem velmi často jakoby trpěla takovými těmi vnitřními stavy, kdy jsem si říkala, že mi nemůže být hůř a tak podobně. A vlastně mě zachránila fotka, která na mě vypadla ze šuplíku. Takže jestli vás tento příběh zajímá, tak na mém webu www.barboraenglišová.cz v sekci Bára si ho přečtěte. To je jenom proto, aby třeba vy jste teď zrovna chytli tu svoji vlnu, která vás z této pasti vyvede ven. A sama vím, o čem mluvím, protože po mnoha letech předtím, kdy jsem se s žádnou vlnou semlít nenechala, tak tato mě trošku jako na ten písek přirazila. A vím, jak je těžké taky odvalit a prostě vykročit dál. Takže já opravdu doufám, že zvládnete tuto cestu, kterou jsem vám v tomto videu popsala. Budu vám držet palce, těším se na vaše komentáře, těším se na to, že to zkusíte. Pokud máte jakékoliv otázky, tak vám na ně odpovím, takže neváhejte a pod to video je napište. A pokud tam uvidím, že do této výzvy jdete a pokud tam uvidím,
že za týden se svěříte, jak jste na tom, jak to zvládáte. A může to být i třeba, že se vám zatím občas daří a občas nedaří. Jo? Pro Boha, nestyďte se, jsme lidi a je nutné se k tomu dopracovat. Krok za krokem. Někomu to vyjde na poprvé a někomu na popáté. Ale když se neodchýlíte a tu koncentraci udržíte u toho, že chcete ten svůj život změnit, tak ho za pomocí těchto kroků změníte. Takže já vám hrozně děkuju, že jste tady dneska byli. Přeju vám krásný zbytek dne a budu se na vás zase těšit v dalším videu. A mějte se krásně.